Čus, jak můžete vidět, tak nejsem na kole, ale nýbrž na lyžích a nebo je to jen lidé k lyžování, ale jsem tady normálně na závodech, moje první závody na lyžích a rovnou Speed King, což znamená, že se rozjedete z kopce, co nejrychleji co to jde a dole ideálně to dobrzdíte někde jinde jak ve školce. A nejsem tady teda sám, je tady se mnou Michal, ten vám k tomu ještě něco řekne, ten sport jezdí díl a je v tom dobrý. Yes, čus, dneska tady máme takový závody, teď tady máme ještě chvíli možnost jezdit na vedlejší trati, tady se to zatím shapeuje, staví se dole časomíra. Jakmile se to rozstaví, tak potom budou 2 practice runy a potom 2 závodní, tak tamhle letecká školka, tak snad neskončíme u nich, přinejmenším se naučíme brzdit. Jo. Tak dáme se tréninkovou jízdu, jedu za Michalem, tak čekáme, tam nebudou lidi. Já mám teda půjčený de facto skoro všechno, takže se s tím musím trochu rozlišovat. Ale jde se takhle rubíčku. Hezky. No právě třeba spolu do toho stávka, to jsou hrozný boule. No jo. A jde to. Je? Bylo dobrý. Připravit. Start. Tak jo, první tréninková jízda. Fajné. Hezky. Připravit. Start. Tak co? Úplně naslepo. Jo. Tam je nejhorší, že jo, boule jako před tím jako do toho měření, že jo. Že tě to vždycky trochu nadzvedne. To máte hned si rozbalovat, ale hezky. Věstičku, pojď. Myslím, že Radim už je v latexu a půjde za chvíli jezdit. Kde vám to? Použito, ne? Kušáku, rovně, Kubo, rovně. Ahoj. Jo, že mi měřili trojku. Půl Michale. Dík. Nezatáčě. Můžu? Připravit. Pozor. Start. Pojď. Úplně. Ty vole. To se nedíval a tam byla ta boule, ale dobrý. Dávej, Kubo. Dávej. Zabijej. Zabijej, Kubo. Připravit. Točíš to? Pozor. Vyplejskneš? Start. Odstart. Pojď, Kubo. Úplně stejný styl. Já to nevidím. 88. Tak nic. Tak Michal na to jde.
Jsem zvědavý, jaký bude mít dobroždění a to pokazil. Ach jo, moc brzo se rozbalil. Cože? Rozbalil se už jako vevnitř v tom. Ne, Jo, pozitivně ne. mám to natočený. Kolik máš? Nevím. 90. Jo? No. Oh. Čus, tak pro mě lyžovačka už skončila, myslím, že se to celkem vydařilo, já jsem měl nejvíc asi 88 celá něco, Michal dal 90 a v mé kategorii jsem byl asi na 6. místě, Michal byl 4., což myslím, že je mega úspěch na to, že to byly moje první závody a jak jste mohli vidět, tak jsem měl trochu problémy s dobržděním, ale jinak myslím, že jsem to dal celkem v pohodě a teďka jsem se rozhodl, že už lyžovačky bylo dost a že by v tomhle počasí byl hřích nevyrazit na kolo. Tak tady mám kolo, jsem u mě na home trailech, ale ten trail vypadá takhle. Tak jsem zvědavý, co tam půjde. Tak to jdeme projet, jestli vůbec trefím tu trať. Mockrát jsem tohle ještě nejel, to je celkem nový trail, ale jdeme to projet, tak se dívejte. Myslím, že to bude zábavný, že asi mě uvidíte i na zemi. Tak jedem. Do čeho jsem se to sakra pustil, ani nejde rozjet. No, to je tempo. Ale snad, že mi už funguje kolo. Kdyby mi teďka přeskakoval řetěz, tak bych to tady asi musel vést. A tady se to rozjíždí. Tady se trochu bojím, jak je vjezd do lesa. Ale nějakým způsobem jsem to vybral. Tady tahle zatáčka. Ježišmarja, tady je tohle. No. A tady je skok. Tak, to jsem náhle přeskočil. No a tady přistává sranda. Ježiš, to jsem náhle šel na zem, ale teďka začíná ta těžká kamenitá pasáž. Takže první šutr. Tak teďka jsem náhle byl na zemi, kořeny, další šutr. Pro garden. To se normálně skáče, ale to teďka úplně nedám. Šutr. Tady rychlá pasáž. Wow. Tak to bylo málem. Kořínky. Jasný. Tak. Teďka tudy. Tohle začala zatáčka, když jsem se dál. Ale vyzerá to good. No, tady jsem si to trochu zkrátil. A tady to bude zábavný. Tady je nová část. Ještě není moc vyježděná. Tady koukám, že ji používají zatím jenom nějaký zvířata. Ale tady to rozlití otalců. To je masakr. A jsme dole. Holy moly. Tady mi zůstalo kolo. Tam po něčem odjelo. No. To stálo za to. Vyražte v tomhle počasí na nějaký traily. A já se teďka přesunu s takovým tlesknutím na další trail. Tak 3, 2, 1, teď. A hele, kde jsme? Na trailu. Tak co jdeme? Jdeme haset dolů. Jestli se nám to teda podaří. Protože a jelikož tenhle trail je už o něco prudší a o něco rychlejší, což asi nebude úplně teďka, ale bude to záživný, to bezpochybně. Wow, to jak jde. Wow. Tak tohle asi ne, ale dobrý. To občas zase projdu.
teďka bude asi to nejhorší. Tady jeden dropik a tady bývá hrabanka. Ta tady asi moc nebude. Ježiš, ještě na té straně nemám hasku. Tady Jolik, tyjo. Jak tady nejsou klopenky, tak je to ultra záživný. Tady pomalej chci jet. Yes, jsme dole. No, bylo to záživný. Pokud máte třeba teďka poprvé na sobě od Vánoc nášlapy, tak doporučuji teďka to vytáhnout. To se vycvakávat naučíte hodně rychle, protože bez toho to asi nejde. Já naštěstí mám platformy, takže jsem se udržel na kole, což se docela divím. A teďka už endurko stačí, skočím si párkrát step up a to bude všechno. Tak se ale dívejte až do konce, protože na step up bude sníh, to znamená, že tam hodím asi nějaký tričky. Jdeme na to. Tak, jsem na rozjezdu na step up, ale už se pomalu smívá, tak to vidím na takový 2-3 skoky, pak se dám něco na výšku a půjdu dom. Tak ale schválně se dám hnedka z první nějaký trik. No, takový pošulený X-up, ale byl to trik. Tak něco dalšího. Tak jedem dál, dáme si další tričky, dáme třeba tobogána. Yes, tobogej. Tak dám si tire grab a jdu dom. Yes. Tak, máme tenhle šeret a tohle videjko za sebou. Bylo to mega, teďka jsem si krásně zajezdil a ještě něco k tomu Speed Kingu. Hele, možná to vypadá jako fakt lehký, ale není. I mi to přišlo, když jsem do toho šel, že to bude fakt lehký, ale je to docela nebezpečný, protože se jede rychle, takže fouká hodně vítr a při takové rychlosti, když spadnete, tak to fakt není sranda. A věřte mi, že to může způsobit jenom nějaký boční vítr nebo něco. Takže samozřejmě zkoušejte to, je to úplně bezva jezdit takhle rychle na lyžích, ale pomalu, jo. Protože když jedete třeba, nevím, kilčo a spadnete při tom, tak jen tak nezastavíte a nemusíte skončit jenom u toho, že se sklousnete po sjezdovce, ale můžete trefit nějaký stromy. Sám já jsem to vlastně zkoušel i jsem, vlastně mě to učil nejrychlejší Čech na lyžích. Myslím, že byl třeba několikrát druhý na svěťáku v tomhle. A je to fakt borec Radim Palán, určitě ho sledujte na Instagramu. Ale nějak jsem to dal, měl jsem teda menší problémy s dobržděním, ale to tam mělo docela dost lidí a tím, že jsem měl půjčený lyže a většinu vybavení, tak to pro mě bylo těžký. Ale tímhle se dostáváme úplně na konec. Díky, že jste se koukali až sem. Pokud se vám líbí, jak jezdím, jak to mám zpracovaný, tak dejte like, koment, odběr a vidíme se u dalšího videa.